No, takže máme tady duel. Nemám. No. A do píči. Máme tady duel klasicky ten s tím. Ještě slabý. No, takže. No, každopádně. Teď to bude jenom o tom. Asi stínu vyvolat to potemnělce dřív než to. Než on jakoby schodí auru a to. Ale to nedám. Bez vyhnutí, vole, pokud mu nevyhnu, vole, ten první stůl, tak to nedám. Jakmile se ukáže, tak prostě blokačku a čus, vole, ale ty vole, do té doby. Pokud prostě, jakoby, jakmile mi sundá peta toho, nebo jakoby mounta a, peta mounta, myslím. Jakmile mi ho sundá, tak mám jedinou možnost, prostě buď ho, jakoby mu to vyhnout, nebo mu hodit blokačku a mít chvíli šanci, vole, prostě na to, tak, pěkný, no, tak, to jsem úplně posral, no jasný, no, s pomalkou, on si bude házet nevidímku, no, to jsem přesně čekal, no, zase, proč jsem to dal? Nechápu. A ještě, že mám možnost se tady takhle procvičit pěkně. Ty vole, já jsem si na něj vzal ten silnější pilu, to jsem kretén, vole. Ježiš. Tak jo. To má pěkně sladěný, tyhle. Jakože takovýhle pěkný klip, tyhle. Fakt pěkný. Fakt se mi to líbí. Je fakt to? Znám ty, jakoby... Jo, to je blbý, vole, tabovat a přitom, no, jasný, cita. Dobrý on. To dobře odehrál. Ale teď je vzorný poli. Ne, škoda, no. Pěkně zhodlan dál. Ne, kurva, on se schoval.
stůj na místě, to poserám. Dělej, firmy to, dělej, pojď mě zafírovat, ty pustí kutě. Dělej, věř si, dělej trochu kubičně, dělej, ne ty pusíku, dělej, ne, tak. Oh, pěkný. Ne, mis. Dělej, hoď mu to, dobře, von. Dělej, mi řekni, jak to, že proti němu tak misuju, ty vole. No, ty pičo. Asi si na ně vezmu ten lepší profil. Jako chtěl jsem trošku bachrovat, ale ty vole. Tyhle to mi ukombí, to je pusík. No, ty vole, Těžký hrát proti tomu bez toho vyhnutí, ale jinak, já to vyhnutí ještě nemám tak dobře používat. Ale s tím je prostě overpower, tak toho prostě ten člověk neočkne. Stačí jenom ukombit, kdyby měl silný drápy, vole, jak prostě ukombí toho potemnělce. Pěkně, tak ty vole, on má tu auru, no, umlátí prostě na auru, vole, ale snaha byla, no. Tady bych šel prostě jakoby do turné, všichni, jakoby všechny chali. Tak jediný, s kým bych se asi tyhle hrozně jakoby stekal, jak by byl ten, jak by byl s tím. Jak ty chali prostě jakoby. Jak ty chali jsou docela v pohodě, ty vole, teď se mu blokačka cooldown, jasný ty vole. Tady ho bude muset trošku otočit, no. Tak, pěkný. A ti mi suchu, to asi nic nedělej. Mají pěkný hápka, tyhle, na 86. Ale já tam mám taky nějakou magii, tyhle. Tyhle, takovéhle eklip tak nějak chci. Akorát jinou zbraň a jiný kalhoty, no. Ty kalhoty jsou pěkně trapí, jsou teplý. Že to je pěkné, jo. A jinak jako do efektu. A proč ne? Prostě jakoby pro tu prdel. Jo, rozhodně pěkný. Pěkný. Jak to je?
Já sice svůj obličej normálně neukazuju, ale party hard. A kurva. Cože? Je na můj equip, já ho mám sladěnej. Old school, to je čůra. To jo, takový, no. Když už tak profesionálně retro. Retina. U toho stěné napíšu, že prostě ho neprozrazuje skoro nic, tyhle, kromě ty posraní aury, no. A nejhorší je, že už úplně vidím, o, to bych nechtěl, plokačku, tak ty vole, teď jsem to dobře nadšel. Makerina, bum, házej mu to tam. Ne, ne, on se schoval, no tak to, jako je plošeno, ale, ty vole, já nechápu, že se prostě do té nevidímky prostě schová, ty vole, teď nechápu, proč jdu jako pozadu debilně, vole, protože úplně vidím, jak mě tabne, vole. To mi skočí. Takhle je zase pravda, že tyhle ten tým by byl sundatelný, jak se vině, vole, kdyby kurva. Dělej. Tyhle, mě by zajímalo, co dělá tohle, vole. A to bude spíš jenom na expení, vole. A si to něco udělá, mě zajímá. Až tak po něm hodím sněhovou kouli. Dělej. To bude prděl. Cože? Já chtěl to končit, ale like it. Prostě sněhovou kouli, blokačku, draky a čus. Tak to nic, vole. Po co, kam jdeš? To jsou ty retro brýle, víš jak? Jestli z mýho equipu je zatím plášť. Kdo to vám může říct, tyhle? No, přesně. Potom ho mluví, no. BOOM! Ha, on učíkal snad, že z toho uteče, nebo co, ty vole. Dobrý. Vyvolat... Ne, měl jsem dát blokačku, no to je jedno. Azy. Ty vole, ještě že myslím ten pír, vole, neby byl úplně v píči. Hodil jsi mu to? Nehodil, ty seš pitomec. Bože, ty jantare! Pojď, vytabni ho. Je pravda, že na to mám tady ten krystal posranej, vole, jak já nevím, proč ho kurva nepoužívám, vole.
má fear, ale jakoby je targetovaná na stun, který šla mu ho dát. Šla? Nebo našla jenom za ním, ta kunda, ty vole. Ale to nechápu, vole. Mě zajímalo, jak funguje, nebo pokolik jakoby bylo se dobrý vůbec ten krystal, já jsem si o tom nikdy nic nezjistil, vole. A za řeky, vole, který, vole, by jakoby hráli nějak dobře, vole, neznám, vole, no, Mariox, vole, no, ne, opata. Co si budem povídat, vole, tento. Boom. Píčo, už tam mi 140 zaříká, já vám to vykombím. Pojď, jsi pašák, to je demon, na kterýho už nikdy nedám. Do příštího vyvolávání. Ne, on, ten demon se prostě objevuje znova a znova, on neumře, víte. Prostě je nesmrtelný. To je Fénix! To je můj Fénix, hoši. Tak to je Fénix. Nazdar, Fénixi. Tak co? Jdeš proti mě a mým Fénixe. Boom. Tak jo. No, ukombi tohle toho vola, posraní ho potemnělce. To je úplně. Boom. A teď jsem pomalej, no jasný. Má blokačku, házej mu to tam, házej mu to tam. Ty už tam běž pomalu, pěkně. Vyvolávej, ty vole, já jsem to nestihl. Pojď fír, dobrý, dobrý, dostal ho. Hodíme mu láváček hned, hodíme mu hned láváček. A blokačku, ty vole, ne, on se stihnul zneviditelnit, no tak to mě poser, vole. Mám jenom na blízko, to nestíhám. Ale možná jo. Tak, pěkně, krystálek. Jo. Nejhorší, že já mám, vole, ty vole, mačkám ty vole, co hru fír, ještě, že nevylez. To jich byl v prdeli. Tak pojď. A, naběhlej fír. A tamhle, do píči přes tu tabuli, vole, ho netarpětnu, nebo co, vole. A pojď, tšš. Já nevím, asi se s tomu chtěl vyhnout, nebo co, vole. Nejlepší je uvíli, vole, že má vám zastunu jenom, aby neběhal, vole, ten kokot, vole, protože jako jediný, kde se dají točit, vole, ty tak nějak realisticky, jediný ty nějak realisticky ty, tyhle inventáře prdele, jakoby ty stuny, tak to je potom noce. U tý bíli prostě se to nedá točit, ta bíla je úplně tupá, mi přijde, úplně blbá. Hlavně, že má kozy, no, tak to už mluví samo o sobě. Ale. Tak pojďme. Sexy brýle. Sexy brýle. Nic, zkusíme ho vyfírnout, jako vyfír ten je, jak jsem viděl minule, tak jako, jak ji odhodil, nebo jakmile jeden dní byl nějaký ten, jakoby hit nebo něco takovýho, tak ta víla jakoby, mám pocit, že reaguje líp, vole, ale jakoby, co si budem povídat, mám jiný HPček, ty vole, kunda, no, mrdám to, vole, je úplně jasný. Jo, to nejde. Jedině, že bych jí hodil ty hápka, vole, ale to jí zvedne o kolik to. Ukáž. 6015, nebo 6115 a 5000 a 1900, tohle nemám ten buff do píči. Ukáž. A tohle má 5900 bez buffů a tohle má 5300, no jasný, no, tak on má víc. Your heart, no one manifests.
No každopádně tu vývoje chci, vole. Fyzický typ, fyzický typ. Nejlepší je, že když vlezou za lavičku nebo za jakýkoliv předmět, vole, tak tu chvíli, vole, je to to. To taky, vole. Dobrý. Bum. Máš do něj. Dáváš útěk, nedáváš útěk. No, dobrý. Utek mi do píči. Do prdele, do toho ještě někdo volá. Výborný. Výborný, to je fakt výborný, ty vole. Bum! Oh, ne, on! Oni ho neukompili. No ty kuda! A jako stůl má, ale do píči. Teď ti věřím, vole. Jo, všechno je na tobě. Jako sundal bych ho laváčkem, jo, ale ty vole, to asi nedám. A mě když mi půjde dozad, vole, tak já ho netabuju, vole, do píči, vole, tak. Tak pojď. Zkus to fírnout, vole, dělej, ne, ta výle je tak skurvená! No, dělej, ne. Mrtvej. Oh, on mi snul, zapí. Dobrá. Ah. Ty vole. No. Oh. Jo. A Magnes říkal, že je to celý o eklipu, jako. Sice jo, máme tady rozdíl mezi sebou 4 levely, bet. Ale... Zase, on má equip a já mám, vole, jenom prut, vole, protože tam tím 15 bych ho asi neukombil, no. Buďme upřímní, vole, ale tak jako 19 zase ti není zase takový vysoký číslo, vole. Jo, jako ten dimič, vole. Je to na uváženou, no, jakoby, to co říká. A už jenom tohle to, vole, jakoby. Se nestih, vole, dát ani vyvolat, vole. Bylo pěkný. Já prdele, ne.
CEU. Tak abych vás seznámil se situací, tak u nás práci není voda. Já mám dovolenou, takže kalím, vařím. A oni jsou v práci a stojí na vodu. A to mě posér. No, tohle video. Tohle video už je dostatečně dlouhý, tak zatím teda. Čest.